Opavský Tomáš Petreček patří k nejvšestrannějším extrémním sportovcům. Krátce poté, co společně s Markem Holečkem ukončili kvůli počasí pod vrcholem Nanga Parbat svůj neúspěšný pokus o prvovýstup Rupáskou stěnou, přivezl společně s Terezou Rudolfovou, Jaroslavem Krajníkem a Pavlem Kurzem z tropického ostrova Reunion v Indickém oceánu historicky nejlepší umístění českého týmu na mistrovství světa v Adventure Race. Tým Black Hill Salomon Opavanec skončil těsně pod stupni vítězů na čtvrtém místě za vítězným kvartetem Nového Zélandu. Myslím si, že to je takové zadosti učinění toho, protože ten tým se samozřejmě buduje několik let a ty zkušenosti tam hrajou velkou roli, jsou důležité a díky tomu se nám podařilo takhle jako dopadnout. Adventure Race je vlastně závod, při kterém čtyřčlenný tým, kde je povinná jedna žena, absolvují celou trať, při které střídají disciplíny kolo, běh, kajak, různé lezecké disciplíny a potom následně disciplíny, které jsou vhodné pro dané prostředí, kde se ten závod koná. Například tady byly velké kaniony, takže tam se jel kanioning, to znamená slaňování vodopádu a tak dále. Nová disciplína pack rafty, na vlastně takových malých raftech se sjížděly takové hluboké kaniony divokých řek. Český tým strávil v těžkém terénu nekonečných 132 hodin. Spánek se počítá na minuty. Výborná fyzička a psychická odolnost nestačí. Jde také o taktiku, navigaci a schopnost se v pravý čas správně rozhodnout a vyhnout se takzvané dark zone. Dark zóny jsou místa, kde vás organizátor nemůže pustit na tu danou disciplínu. V našem případě na Reunionu to bylo type rafty, to znamená rafty, při kterých se jede nějaký divočejší úsek řeky, třeba pětihodinový, tak vás tam pořadatel prostě za tmy nepustí, takže vy se na tu řeku nedostanete a tím pádem ztrácíte čas toho závodu, protože to se zase počítá do toho závodu. To znamená, už se zase vracíme k tomu, že je to hodně o taktice. U těch dlouhých závodů, které trvají až těch 8 dnů, tak se pravidelně spí zhruba 1 hodina až ty 2 hodiny, ale jsou okamžiky, kdy třeba stačí i půl hodina na ten spánek a je to opravdu zase o té taktice a my jsme naspali za celý ten závod celkem 13 hodin. Sehranost týmu je klíčová. Všechny celky mají ve svém středu povinně jednu ženu, ale zdaleka neplatí, že by byla nejslabším článkem. Samozřejmě ti kluci se snaží té ženě co nejvíc pomoct, pomáhají, berou jí batohy a snaží se jí to co nejvíc ulehčit, ale potom přijdou okamžiky, kdy i ta žena může třeba mapovat, vezme do ruky mapu, mapuje a může i toho chlapa táhat třeba na gumě, jo? Pomáhat mu, takže není to určitě o tom, že by ta žena byla nejslabší. Zažil jsem hodně okamžiků, kdy chlapi mají nějaké menší zranění a dávají to hodně najevo, baví se o tom, a mluví se o tom, a když to ta žena, když má to třeba nějaké fakt menší zranění nebo prostě něco řeší v sobě, tak to spíš opravdu řeší v sobě a nedává to ani najevo. Moderní technologie jsou tabu. GPSka je zakázaná a mobily jsou zapečetěny a vyslat mohou pouze nouzový signál. Týmy jsou vybaveny trackovacím zařízením, podle kterého pořadatelé vidí, kde se pohybují. To závodníkům k pohybu v těžkém terénu tropického ostrova slouží jen mapa. Často se nás lidi ptají, jsme schopni vůbec jakoby vnímat tu okolní přírodu a nějak ten život vlastně kolem nás, tak ono v těch prvních dnech to asi není úplně jakoby reálné, ale potom ty další dny, kdy už se člověk jakoby sklidní, už není schopný běžet tak rychle jedna kole, tak vnímá tu přírodu to celá dobře a je určitě pravda, že se dostáváme na místa, kde se třeba místní vůbec nedostali, kde tam nikdy nebyli. My jsme tady šli nejkratší cestou přes potokem v džungli, kde se muselo i slaňovat. A tam si myslím, že místní obyvatel jako nikdy nebyl a nemá důvod tam vůbec jít, já bych tam taky v životě nešel. Kdyby šlo jenom o ten fyzický výkon v těch závodech, tak si myslím, že by to nikdo z nás nedělal, protože je to opravdu hlavně ty první dny velice náročné, jak na tu fyzičku, tak na tu psychickou odolnost. Ale tím, že tam člověk zažije, nebo je v tom týmu, kde to jsou vlastně kamarádi, musí to být prostě lidi, kteří jsou schopni se snést. Je to taková, řekl bych, jako větší rodina, kdy prostě jeden pomáhá druhému a ty zážitky potom můžou spolu sdílet, tak i tady toto je prostě rozměr Adventure Race a tady toto je důležitá složka celého toho závodu a proto to vlastně asi děláme, že jsou tam ty zážitky a že prostě dokážete něco, co není zpočátku třeba úplně reálné.